bys chtěla? Strašně ráda bych tě měla. Dobrý večer, pata Pinku. Tobě, milý synku. Můžu se vás zeptat, prosím? Já strašně rád hrám, prosím. Asi se tak můj logu? Ale klidně, bez toho tolku. Ne, já nejsem žádné střevo. Klidně se kej taky dřevo. Je rád. Zahnal stále do ohra. Umluveno, dojednáno, tak tě čekám zítra ráno. Tohle je pro vás zdarma, snad to není práce marná.
Než spouknete svoje svíce, ochutnejte slivovice. Začni čelo kravaty, který z nás chtěl uplatit, již s tím mluvíš, smrtelníku. Tohle není v našem zvyku. A to já si zase dám. Jak milý je ten propás. Slyšíš, kohout? Čas náš vizí. Naschledanou. Možná brzy. Ach jo, ženské hoďka, co ne? Problém tady máme. U srdce tak zabolí tě, když to slyší. Chudá dítě. Tati, co to tady mají za trampoty? Že tu piješ do němoty? Ach, sudičky darmu mluvit. To se ještě bude hodit. Zákon mi nyní velí být rozhodný, mužný, vdělý. No a
Budu to nechat na pondělí. Než se nám večeru na chvíli tady spočinu. Ničeho se neboj, jen tam běž. Věř mi, srandy užiješ. Ve vězení to není špatné. Maximálně tam trochu táhne. Co máš tady na zemi? Buď šťastný mezi mřížemi. Zase jsem měl krásné snění. Hurá, hurá, do vězení! Že se brzy pozná, jak ta věžba byla hrozná. Začíná mě loupat v kříži, tuším, že se konec blíží.
moc hezké, to tu není. Co chceš, když jsi vyvězení? Tohle je tvoje kopka. Tam dolů hlaze kopka. A nezapomeň, že má, co jsi dříve chtěl. Srdce moje zaplesalo. Přece mi to za to stálo. Už smálo se na mě štístko. Princezna je jistě blízko. Princezničko, jsem tady. Mám plán, který nemá vady. Utečeme zítra spolu. Doděláme rychle školu. Tak si mě vezmete. Předpokládám, že chcete. Co to chceš na králici? Zapověď si, kde to jsi? Princeza to mi dáno není. To je nápad ve vězení. Takže já jsem tady sám. To je hodně špatné, to je můj plán. Míša trošku počet slovu a vidím hlavy tři. První. Druhá. Třetí rák. Je to těžká práce s váma. A ty zadrž. Konec řečí. Osvědčil si velkou lásku. Vlastní život.
prošel si zkoušku návodníka. Tatínková politika. Už jenom řekněte, že mu ženou budete. Pojďme rychle za našima, lidi žijou, tvoje psina. Vidíte, co se
Yeah.